Proto teď jsem Churchill nám duší na dýška. Dědečku, prosím vás, otevřete, to jsem já, kmotra Liška od Habrové Rokle. Ale, kde ses tady u všech kozlů vzala? Co tady chceš? Dědečku, já jsem vám ukradla kluka Budulínka Mandelínka. A to musíš proto tolik bouřit? Když jsi ho ukradla, tak si ho nech. A nevyrušuj proto lidi. Proklíle, pána Dědulínku, já ho mám zavřeného ve své chaloupce a on tam chudák tolik naříká a pláč. I dobře se klukovi stalo. Nechtěl mě a babičku poslouchat. Teď to má kluk uličnická darbácka. No, dědečku, snad není ještě tak zlé. Nic z toho nedělejte. Vezměte jen housličky a bubínek a pojďte si Budulínka Mandelínku z chaloupky ven vylákat. I to mě, milá kmotra, ani nenapadne. Když jsi ho vzala, tak si ho nech. A my ho zpátky nechceme. A basta fidlí. Papa. Roky.